Ahoj, já jsem Vašek z Dobrova Airsoft a já vás k tomuto hodou videa. Dneska to budeme mít krátkou recenzi na G608 neboli G36C generace 2 od JG. Nyní spojíme nějaké základní informace o této zbraní. Zbraň váží 2660 gramů, délka zbraně se složenou pažbou je 505 mm, s rozloženou pažbou 720 mm. Délka vnitřní hlavně je 250 mm, barva zbraně je kojot s černými prvky, materiál to je z ABS z kovu, gearbox to má v sobě V3, zbraň se chlubí ozubenými ocelovými koily a ocelovými ložisky. A firemode to má single a full auto. Pop-up regulovatelný hlaspelý a pořizovací cena je 3070 Kč. Originální zásobník, ne ten, který máme tady momentálně k dispozici, má 470 kliček a je točný. Teďka tady máme G36, tato zbraň má 1,5 Joule, 415 fps. Doporučené střelivo pro tuto zbraň je 0,25 i 0,23. My budeme střílet na 20 metrů, s 0,25. Tak teď se přesuneme na střelbu, na semi. Teď se podíváme na tu válku. Půjdeme se podívat, jak třeba dopadla. Třeba dopadla následovně. Vidíme, že při full outu tahle zbraň střílí dost nahoru. Při semi to bylo trochu přesnější, ale stále je extra. Tahle zbraň za tu cenu střílí nemoc dobře. Měli jsme tu mnohem levnější zbraně, které střílely o mnoho lépe. Tahle zbraň po každé střelbě i dost pachne a za nás od Dobravy Airsoft dostala jen 6 bodů 10. Tak, děkujeme, že jste se podívali na tohle video. Dejte like, subscribe, zvoneček a u dalšího videa. Ahoj.